Vítám všechny diváky u dalšího unboxingu. Jestli si vzpomínáte na můj poslední, tak jsem rozbaloval herní figurky z Mortal Kombat a tohle to bude prakticky unboxing dalších herních věcí, tentokrát ale z jiné franchise, úplně jiné franchise. A jak si můžete všimnout, tak krabice od Fategate je tentokrát opravdu obřích rozměrů, protože to obsahuje tři složky celkem. A ty složky jsou v poměrně velkých krabičkách, takže proto to nadspali do tohohle. Takže opravdu nemusíte se bát, že by to obsahovalo popky od Funko z Yu-Gi-Oh! I když vlastně může se stát, že mě překvapí, že mě poslal něco jiného. Doufejme, že ne. Takže jdeme na to. Opravdu hodně dobře zabaleno. Aha, podle popisku by to mělo odpovídat. Ha! Nejlepší je u Fategate, že to opravdu vyzkouším, co mají po ruce. Jestli si vzpomínáte na jeden unboxing, tak tam byly dokonce nějaký krabice od tabletu. A tentokrát tady mám hromadu obalů od vajíček. Ale opravdu hodně. Takže unboxing smrtečních vajec. Pomalu se dostáváme dál. A dostal jsem nějaký triko od Shiba. A je to tady, dámy a pánové. Tak, tohle je opravdu homemade vycpávka všeho možného. Ale snaží se a zde už můžete vidět obsah. Jsou to tři sošky ze Cyberpunku od Dark Horse. Tak, zde máme první. Je to samotný Johnny Silverhand. Dark Horse vyrábělo předtím sošky, možná šikonce vyrábí stále, ze Zaklínače trojky. A ty jste tady taky mohli vidět recenzovaný. Tohle je prakticky stejný formát, stejný styl. Je to takový masivní podstavec, koukám, že není tak obřejmě masivní jako u Zaklínače, což je dobře, protože ten podstavec tam zabíral zbytečně hodně místa, když byl hezký. A sošky jsou udělané opravdu stejným stylem, takže je to plast. A opět nešetřili, jak říkám, na té krabici. Možná mi přijde, že je dokonce větší jako těch sošek ze Zaklínače. A možná i trošičku kvalitnější, co se týče toho papíru. No, vypadá to hezky. Tak, to je první soška. Tak, máme tady druhou sošku, což je samotná postavička Vího, jeho ženské verze, protože v sošce vyšel samozřejmě i klasický mužský, takže si můžete postavu customizovat, ale CD Projekt samozřejmě dal jakoby defaultní verze obou dvou charakterů, jak mužský, tak ženský postavy, aby mohli s nimi dělat propagační materiály. Tak po straně můžete vidět vlastně vždycky nápis, jak se ta postava jmenuje. Je to vtipný, že tahle ta figurka zabírá tak půlku té krabice, když se na to podíváte. Takže opravdu podle mě ty krabice dělají zbytečně velký, ale všechny jsou opravdu stejně velký, takže pokud byste si to nechtěli nechat vyvstavit v krabicích, tak to bude pasovat krásně k sobě. Na rozdíl třeba od Neky, která opravdu dělá krabice přesně na ty figurky. Tak a třetí soška je Jackie, to je asi z nich nejtěžší, protože on je takový trošku čonky. A jo, i ty podstavce bych řekl, že k sobě všechny pasujou velikostně, že ten tam má ty nohy opravdu až do krajů. A vypadá též hodně dobře. Jak říká, asi nejtěžší z těch figurek, co se váhy týče. Samozřejmě můžete pak se těšit na jejich recenze. Můžete do komentářů psát, kterou byste chtěli vidět recenzovanou první. Podle toho se budeme řídit.
u Mortal Kombat jste zatím každý napsali jeden ten charakter, takže z toho zatím nemá moc jako jasno. Takže si to asi udělám podle sebe, protože snad až na Sub-Zero je tam každý charakter vypsaný aspoň jedno. Tak, tak to je všechno z bedny. A prakticky i z tohohle unboxingu máme tady další tři sošky. A začíná se mi to tady opravdu hromadit, to na to recenzování. Protože máme ještě nějaký review, který už jsou připravený k vydání. Takže opravdu se tady bude točit teďko velká fronta. A vy máte na to jako, máte se o co těšit. Takže za mě teda tohle je všechno. Vy pište, co byste upřednostňovali, ať se k těm recenzím, který chcete vidět, dostanete dřív a k těm méně zřádaným až později. Takže to je ode mě vše a já se vás těším u dalších videí. Díky.